Lukáš Pastorek! Lukáš Pastorek a hustá přední 1.20 Lukáš úplně vníčkem tam letí startovní číslo 12. 12. Vítek Beneš! Vítek Beneš tak, jak tady udává tempo ve všech základních základních účelách. Takže Vítek Beneš, Benátek, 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 tu a finálový tu za něj 20 Lukáš, 20 Vojtov nám tam letí a už Vítek, a toho se tam tlačí. Lukáš Pastorek, Andrejka Hajková na štruce, na pohárový pozici dvě holky, takže Andra Hajková, za ní Hvětka Vantuloková. Čele Vítek Beneš, Vítek Beneš, prká všem ostatním. Vítek Beneš, čekal Bertem Vlčkem a Lukášem Pastorkem na štěrce.